Banda neužitečných parazitů. Hači, James přece není parazit. On udělal spoustu dobrých skutků. Ano? Pomohli jste těm boháčům, aby jim ty jejich podvody prošly? Bibli se píše, nejprve pozabíjejme všechny právníky. Ve skutečnosti to byl Shakespeare. V Jindřichu VI. V jedné scéně je spiknutí s cílem svrhnout anglickou vládu. Jeden ze spiklenců říká, nejdříve pozabíjejme všechny právníky. Chtějí tím zlikvidovat právo, aby lidi už neměli oporu v zákoně. Je to tedy zmínka o pozitivní roli, kterou právníci hrají. Mohla byste mi prosím podat máslo? To je margarín. Jsi na mě naštvaná, že jsem citoval Shakespeare? Protože jsi vypadal jako snob. Snob? S tím zabíjením právníků začala tvoje teta. Neměl jsem jinou možnost. Jamesy, mohl by ses pokusit s mou rodinou vycházet. Hoďte se mluvit dva, nemáme na to celý den. Co kdybyste šli nakrmit koně? Jasně, tati. No tak pojď, zelenáči. Jsem zelenáč. Co má tvůj táta proti právníkům? Podle něj jsou ztráta času. Chce se hájit sám. To je šílenství. Pro záchranu ranče bude dobrý právník účinnější než puška. Mě to vykládat nemusíš. Tvůj táta je tvrdohlavý. Víc než si myslíš. Teď aspoň vím, po kom